Německo a čtvrtá dráha Bajram Erol Turecko, turecké Ačko. Kuba Pěkný, mistr republiky, na věží z letošního roku 1363 zalezl druhý bronzo, teda stříbrný na stovce na této dráze, 1588 zaběhl v Uherském Hradišti. Český pohár neběhal, běhal jenom některé závody, ale má zapsáno 1554 jako nejlepší výkon. Mistrem republiky na stovce v roce 2008, ve dvojboji potom 2008, 2010, 2012, účast na olympiádě. Je potřeba taky připomenout účast v semifinále. Mistrovství světa loňského roku, ano. Na mistrovství světa v UFě to bylo. Teda v UFě vlastně a letos už běží čtvrt šampiona. Tak Kubiku, musíš to za kozlíka zabojovat. Kuba jako jediný z našich chodí s krčkou přes kariéru. Tak pojď. Jo, běž Kubo, běž, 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 ta prohodnice tam hodně zlobila. Ale byly tam 15-53 pro Kubu. A vypadá to, že možná by to mohlo vyjít do té osmičky. Máme 4 bílé, časy by měly být platné. Uvidíme, jaká tam bude ještě upravička. Ale většinou ty vítězné časy rozběhu 15.55 nakonec. Takže 15.55 nakonec. Ale i tak je to vynikající čas. A to Kubovi ta proudice tam krpánek zlobila, to jsme všichni viděli, uvidíte to teď to vidíte ve zpomalovačce, ještě jednou se na to podíváme. Jinak ten pokus byl dobrý, bariéra, v pohodě. Tady Kuba nám utekl i z kamery. Spoje byl čas na rozdělovačí. Pěkně si ho tam dal. Proudnička trošku tam ta proudnička, kdyby nezlobila, možná to bylo pod 15.50. Ale bereme to všemi deseti, 15.55. Tak to je nádhera, nás čeká poslední rozběh prvního kola. Demirbak Yasin, Bečko Turecka, Azar Tagiev, Azerbajdžán ve dvojice. Serhov Anasiev, Rusko, to je poslední závodník, a Ilmar Kopil, Estonco ve čtvrté dráze, to je ta posledního prvního kola, ale ještě jeden uvidíme, a to uvidíme opakovaný, ten první, kde nebyly právě dosažený nebo změřený časy. A Kajovi ukradnu ten náš tady zápis našeho týmu. Jinak zdá se, že nám trošičku usínáte. Protože nějak na tom Facebooku moc se neobjevují nějaké reakce od vás. Já se vám tam snažím psát aspoň ty průběžné časy. Kajo, oni ani nedýchají. Já věřím, protože to je tak strhující.